Před odvetou v Lize mistrů proti Dynamu Kyjev Slavia vycestovala do Mladé Boleslavy, aby navázala na svou 100% ligovou bilanci. Trenér Jindřich Trpišovský výrazně říznul do 11, udělal hned 5 změn oproti pohárovému zápasu. Na hřiště se od začátku dostali Alexandru Baluca, Pítr Olajinka, Jaroslav Zelený, Michal Friedrich nebo Lukáš Pokorný. Kouč Josef Weber změnil vítěznou sestavu oproti Karviné ve dvou případech. Šanci nově dostali Antonín Křapka a Michal Hubínek. Hned v třetí minutě se Mladá Boleslav dostala do 100% šance. Tomáš Ladra vracel před bránu na Michala Hubínka, který mohl uklidit balon do sítě, ale Tomáš Souček tečoval míč na Lukáše Pokorného, který zasahoval u tyče. Po dalších zmatcích zasáhl na brankové čáře Jaroslav Zelený. V 13. minutě poprvé pořádně zahrozila taky Slavia. Po centru Michala Friedricha se pokusil o efektní nůžky Pítr Olajinka, ale ani jeho pokus, ani ten v podání Milana Škody si cestu do brány nenašel. O 6 minut později Slavia zamkla svého soupeře na útočné třetině a ukázala, jak hrát do plné obrany. Miroslav Stoch perfektně prostrčil balon na Alexandra Balucu. Ten si udělal prostor a dostal se až před Jana Šedu. Brankář Mladé Boleslavy byl ale pozorný. Taky rezervní krajní beci se předvedli, že se s hrou Jindřicha Trpišovského zžívají dobře. Michal Friedrich parádně přenesl balon na levý kraj na Jaroslava Zeleného a ten vracel před bránu na volného Milana Škodu, ale nakonec neprocpal míč přes Antonína Křapku. V 33. minutě ožila taky Mladá Boleslav. Michal Hubínek utekl po pravé straně a svým centrem našel Nikolaje Komličenka. Ten ale hlavičkoval jenom těsně nad bránu. Jenom o minutu později Slavia spustila jednoduchou, ale efektivní akci. Michal Ngadé našel dlouhým centrem Milana Škodu. Brankář Jan Šede špatně vyběhl a slavistický kapitán hlavičkou poslal sešívané do vedení 1-0. Slavia ještě mohla přidat gól do šatny. Pítr Olajinka dostal centr z pravé strany od Michala Friedricha a v souboji šel do hlavičky, ale jeho pokus skončil jenom nad bránou. 5 minut po změně stran si slávisté vypracovali další šanci. Jaroslav Zelený se dostal do 16 z levé strany, posadil si dva protihráče a přenechal Josefu Hůžbauerovi. Ale ani jeho střela, ani pokusy Miroslava Stocha nebo Tomáše Součka neprošly přes blok mladoboleslavských hráčů. O 3 minuty později Nikolaj Komličenko na druhé straně poslal zajímavý přízemní pokus z přímého kopu. Tečovaná střela ale skončila jenom vedle levé tyče. Slavia měla více ze hry, ale do šancí se nedostávala. Naopak v 68. minutě si Tiemo Kokonaté skvěle obhodil Michala Friedricha a nebezpečně nacentroval do vápna, ale Ondřej Kolář byl rychle venku z brány. Druhý poločas nějakou velkou fotbalovou podívanou opravdu nepřinesl. Náznak větší šance si Slavia vypracovala v 81. minutě, kdy se po sérii odrazů dostal k míči Michal Friedrich. Jeho dorážka ale neměla dostatečnou razanci. 5 minut před koncem si Mladá Boleslav ještě vypracovala solidní palebnou pozici. Po dlouhém autovém vhazování se sice ke střele nedostal Ladra, ale za ním už byl připravený Tomáš Přikryl a vypálil. Jenže tvořivý hráč Středočechů jenom přestřelil reklamní poutač a jeho pokus skončil někde u protilehlého paneláku. Všechno nasvědčovalo tomu, že se zápas pomalu a v poklidu chýlí ke svému předvídatelnému konci. Jenže v třetí minutě nastavení Michal Friedrich špatně odhlavičkoval jen k Tiemu Kokonatému. Ten si balon skvěle zalepil a dostal se do tutovky, jenže před Ondřejem Kolářem selhal. Slavia tak v Mladé Boleslavi vyválčila důležité 3 body za vítězství 1-0. Redaktoři deníku Sport ohodnotili úroveň zápasu známkou 6. Hráčem utkání byl vyhlášen Milan Škoda, který dostal 7.